Každopádně jsme chtěli tu píseň následující věnovat tak trošku jim, protože ta následující písnička vznikla v jakémsi, bych řekl, interetnickém nebo mezinárodním dialogu a oni, hudebním dialogu, a oni vedou jakýsi dialog, dejme tomu, lidský či člověčí. Tak tedy písnička, která se symbolicky jmenuje Mis dobré naděje, s vědomím či s přáním a nadějí, že my lidé ten mis dobré naděje máme stále před sebou. Přichází čas společných kroků, společné mysli, společného tepu srdce. Přichází čas společných kroků, stejnosti i rozdílnosti. Zavírám oči a hluboko se nořím do světa srdcí, která bí v tuto chvíli spolu s mou hudbou a hlasem. Zázračný okamžik zastavení se a spojení. Dívám se na to samý násilný, je to lépe či hůře, je to lépe či hůře. Nedívám se na to samý násilný, je to lépe či hůře, je to lépe či hůře. Za mýma zavřenýma očima je tma, já nevidím barvu tvé kůže, nevidím, co jsi skrz oblékl, nevidím, co nabízíš světu. Za mýma zavřenýma očima je tma, a já nevidím barvu tvé kůže, ale cítím tvé srdce, žár tvého srdce.